Já jsem Brtaba a já vás vítám u tohohle videa. Dneska to bude video z Skyblocku a to z dělání farmy. Jo. Tam dá 1000. Tak. Hej. Další. Ještě. Já. Malem padám. Takže se. Počkej, mám lepší napad. Hovníku vezmem. Ne, nechci kopat hovníku. Kompáčem. Že ještě tři. Výpočetní technika. Ne, čtyři. Já jsem se přepočítal. Jo, si to koupit. to je zvuk, že jo, hehehe. To je vyhrnutý, takže tady bude voda. Až to bude aktivovaný. Dáme blok na chvíli. Takže tohle bude absolutně automatický. To udělat absolutně. Tady budou ty dispenzory, tady budou dispenzory. Takže testovací hlínu bych dal někam sem. Tak. Dobrý. Takže sem povede. A tu povede redstone signál. A vždycky tady zatím. Piston. Tady taky povede redstone signál. Vlastně povede tady. A takhle. Musíme se pokopat. Vezmem. Je to rychlovka. Tak. Tečka. Už mám někdy tak velký pokles FPS, ale... Jo. Tak, teďka to zastavíme. Jo. A takhle. Tak, já už vím, jak to uděláme. Ozvu se vám, až to udělám. Tak, dáme sem dřevo.
koupíme pár kusů třeba. Jak bym to postavil? Tak. To mi tady padá. Ježiši Majera. On za tisíc zase pozval nějaký... To se vystříhne. Kamu! Běžte tam! Tam tím směrem, prosím vás. Od toho... Tu. Já si říkal, co se děje. Tak, tam do tisíc někoho přivez. On takhle rád vyvádí o lidi. Já musím on repeatry. Redstone komparátor. Fungovat. Jenom jeden. No tak jsem koupil dva, nevadí. Tady někdo píše otevírací závorky. A tečka. Když vezmu bowmeal, budu mít. Proč to nesvítí? Svíť! Aspoň se na tečka. Nefunguje. Třeba takhle celý blok. Tady se to... Co to tady mi nastavilo? Aha. Takže třeba... Tak tohle půjde tady. Ale... A to tudy až tudy. Ježiši, Ando, já nevím, co fakt děláš. No. Je tudy. No. Děláme tohle. Tím jeden blok redstone přesně. A tím mi to jde. Přesně. Jestli hočím. Aha. A. Teďka k tomu.
Jo, tak. Nebude testovat sníhný, ale bude měsíc dne a noci. Akorát potřebujeme vědět, že... Jo, tak je potřebuji převrat se čerec tom signálu, to uděláme. To je ten nejjednodušší obvod, který jsem kdy viděl. Tak. Takže daylight jsem vzal. To odnesu. A dáme se potom taky do té druhé části. A víš, je. A je to. Uděláme ten daylight senzor. Kvarzy. Máme kvarzy. Jeden nebyl kvarc. Takže. Počkejte, já se podívám na internet. Aha, takže sklepy. Apo. Jo. Dobrý. Máme snímač denního světla. Tak, někdo by mohl říct, že máme hotovo. Ne, ne, ne. Že to tam budu sázet ručně. Jo, okam. Jej. Jo. Tak. Že. Sam budu muset tady pak sázat. Zařídíme vodu. Jo, už je počet, tak já to teďka na... Jo. Přesně, jeden ve dva. Skrývá. Tady nebudeme pořád obracet.
Tak. To je přesně. Tak lidi, a tohle asi je všechno pro tohle video, doufám, že se vám líbilo, pokud jo, můžete dát like, odběr a ahoj.